Tak, přátelé, já vás opět všechny srdečně zdravím, doufám, že máte chvíličku čas a doufám, že se chcete se mnou takhle setkat přes internet a přes ty videa. Mám několik myšlenek, s kterými bych se s váma chtěl podělit a věřím tomu, že to je pro mě i pro vás dobré. Určitě byste chtěli v životě možná vědět některé věci, protože člověk asi přijde časem na to, že kdo umí zvolit správné řešení v životě, tak sklídí dobré věci a kdo neví, tak potom je problém. A jsem strašně rád, že je kolem nás hodně moudrých knih a moudrých lidí, kteří nám mohou ukázat důležité věci v životě. Pokud ten člověk to neví, tak může dopadnout jako špatně, to je jasná věc. A Bible nám říká, že a věřím tomu, že to skutečně je poselství pro každého člověka, že potřebujeme, aby nás Pán Bůh zachránil od našich hříchů, že nás čeká Boží soud a že budeme muset platit za ty hříchy. A že ty hříchy jsou to, co způsobuje i naše deprese, naše smutky, naše starosti a tak dále. A že to souvisí zkrátka s námi, ale že taky platíme za nerozumnost i těch druhých samozřejmě. Jsme v tom namočení až po uši a budeme muset za to zaplatit. A Bible nám ukazuje, že potřebujeme zachránit, že přišel někdo, kdo za nás zaplatil, a že to je Ježíš Kristus vlastně. A tak to je klíčová věc, kterou bych chtěl vždycky opakovat, a abyste to věděli, že prostě, že nám všem, mě, vám všem hrozí veliké nebezpečí, pokud nebudeme ty hříchy vyznávat a pokud neuvěříme tomu, co řekl Ježíš. A pokud budeme ignorovat Pána Boha, co nám říká, kudy máme jít, takže to prostě je veliký problém. A Pavlovi v listech Římanům si dá otázku, co člověk musí udělat, aby ho Pán Bůh zachránil od těch hříchů. A je to jenom otázka čas, kdy prostě budeme muset zaplatit. A Pavel říká, vyznáš-li svými ústy Ježíše jako Pána a uvěříš-li ve svém srdci, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš spasen. Ano, čili pokud nevyznáš Ježíše Krista jako svého Pána a neuvěříš ve svém srdci, tak nebudeš spasen. Je to něco podobného, jak si představte, že se blíží nějaká živelní pohroma, to může být nějaká vichřice strašná, která bude brát všechny chalupy, a vy budete sedět doma a teďka nevíte, že já nevím, za půl hodiny prostě dorazí k vašemu domu strašný vítr, který všechno sebere. A vy to nevíte a hrozí vám velké nebezpečí, i když jste v pohodě, ale nevíte, a v televizi jedou zprávy, ale vy televizi zapnuto nemáte a sousedí vás varují a vy jim nevěříte, jo? A neuděláte ty patřičné kroky. A Bible říká všichni, na všechny nás, jako dříve nebo později dopadne velká přírodní katastrofa, souvisí to s našimi hříchy, ale že Pán Bůh je dobrý a že chce každého zachránit, čili i tebe, a říkat, co je třeba dělat. Otevřít Biblii, začít hledat, co tam je napsáno o tom. A teda Pavel říká prostě, abychom přijali Ježíše Krista jako toho našeho zachránce, abychom se k němu obrátili, abychom mu řekli, hele, zachraň nás, smiluj se nad námi, zachraň nás, protože budeme dříve nebo později muset platit za naše hříchy. A Bible říká, že
že není člověka, který není hříšník tady na zemi kouli, že všichni potřebujeme zachránit a ta naše, to naše zachránění, tajemství toho našeho zachránění je v tom, že uvěříme v Ježíše Krista, že to je strašně jednoduché a přitom strašně těžké a že budeme vyznávat jako svého Pána, že budeme vyznávat naše hříchy a že budeme prostě žít jinak. Že ty hříchy je něco jak jed prudky, který člověk, kterým se člověk krmí a krmí, jo, a za nějaký čas nás to úplně zničí. Bible taky říká o tom, že ačkoliv všichni umřeme, možná většina, pokud nebudou určité věci, které jsou v Biblii popsány, takže budeme vzkříšení, jo, že ten život smrti nekončí a že budeme vzkříšení a budeme postaveni před spravedlivý Boží soud a budeme muset zaplatit za naše to, co jsme dělali v životě. Budeme odměněni anebo budeme potrestáni a taky mluví o tom věčném zahynutí potom a dalších věcech. Takže vám přeji, přátelé, abyste o těch věcech přemýšleli, abyste to nepodcenili, abyste to nezanedbali, protože když člověk například, já nevím, zanedbá zuby, tak mu za nějaký čas vypadnou, že jo? A to se dá, bez zubu se možná žít dá, jo? Ale Bible mluví o jiném zahynutí, o velké katastrofě a Pavel říká a nás nabádá ty věřící, abychom to řekli těm ostatním, protože Pán Bůh chce zachránit každého člověka a zjevuje ty věci, jak se mají. Dobře, tak jo, tak to je dneska to naše téma. Já se vám pokusím zahrát jednu písničku na konec. Ejhle, přijde Pán a Bůh náš cestu připravu. Se moc pěkně. Přeji vám, abyste věděli v životě ty důležité věci a abyste udělali ty správné kroky, abyste se nezavřeli, abyste přestali ignorovat Pana Boha, který říká, chci vás zachránit, žijte jinak, budete muset zaplatit za všechny ty špatné věci, začněte přemýšlet jinak, myslete na dobro těch druhých, dělejte věci druhým tak, jako chcete, aby oni dělali vám a tak dále. Prostě Pán Bůh nám ukazuje určité věci a říká nám, když budeš tou škodnou líškou, tak uděláme tak. Ale taky říká, že všichni potřebujeme zachránit. Tak to vám přeji, abyste patřili do té skupiny malé. Bible říká, že ta malá skupinka bude jenom zachráněna, protože ti ostatní budou mít svou srandu, budou Pana Boha ignorovat, budou ignorovat to, co píše, řeknou, nemám čas, nevěděl jsem, a Pán Bůh řekne, sorry, věděl jsi, protože hodně lidí dětí řeklo, existuje Bible, existuje Bůh, nejsi z opice a tak dále, ale vy jste řekli, nechci, tak musí zaplatit. Mějte se pěkně a příště budeme pokračovat.